Zdraví vás i Pelichana Kočičan Damikeš u dalšího dílu o víně a krvi. A dnes se nevydáme po stopách hlavního příběhu, ale splníme si pár vedlejšáků, protože můžem. A protože bychom stejně museli plnit. A tím spíš pak příště bychom zase hráli jenom hlavní příběh. A nejdřív se musím teda pochlubit Geraltem, kde jsem mu nechal udělat novou vizáž, trošku jinak vlasy a takovej hodně ošklivý knírek s muškou. A klepně jsem koupil, klepna dostala nový sedlový brašny a nový postroj, nebo jak to říct. Nutno říct, že jsou ty věci kvalitnější, vlastně brašny mají větší obsah a díky tomu postroji vydrží, má prostě větší výdrž, takže to nebyl špatný nákup a navíc tam tyž byly trošku okoukaný. Takže klepna má radost, já mám taky radost. Co bychom si teda podívali? Tenhle díl. Je tadyhle si zakázka od vinaře, který chce vybít jeskyni plnou příšer. Pak bychom konečně dodělali pro tu ženskou, pro tu vinařku ty dva poslední úkoly a uvidíme, co dál. A pak ještě se půjdeme podívat na turnajiště a splníme si do zdravotnického stanu, kde dostaneme úkol od Guillauma. A to je ten, co byl raněn, jak jsme viděli s tou příšerou, jak měla ty zvonečky na ocase. Ale teď už konec prkání a jdeme na to. Volali jste mě, tak mi se zdaje. A tak, mošti Wiedźminie, bo my tu problém s pająkami máme. To wezwijcie babę z miotłą, a nie Wiedźmina. Nie rozumiecie, one są wielkie jak pies, albo świnia, czarne i włochate i pajęczyno plują. A widzicie, w takim razie to nie pająki, tylko arachnomorfy. Zwał jak zwał, wielkie paskudztwo i już. To jak będzie, utłuczecie te dranie? Te pieczary by się w sam raz na składowanie beczek nadały. Arachnomorfy szybko się rozmnażają. Lepiej zająć się problemem w zarodku. Możesz na mnie liczyć. No kurwa, zase pawucy? Ja tak nerad. Pawucy, co jest to w tej trudle? Nic mi nie wiem. Panie hrabio, na lekarz, z nami będzie hrabia bezpieczniejszy. Sedlo bludného rytíře. Jo, barviva, to potřebuju. Nie wiadomo, co tam siedzi w puszce. Mam zelené. Teď něco tady. Hned se podívám. Jak by to vypadalo. Ale jo, docela i dobře. A co ta zelená? Hezky, hezky. Docela taky dobře. A jen tak na okraj. Takže uložíme hru a vydáme se do jeskyně. Já se podívám, pavouci to jsou hmyzovití, že jo? Kde máme ty vole? Píři, lidi, drakovití, nekrofágové, prokletí, přeludy, elementály, hybridi, zlobrovití. Kurňa, já mám proti hmyzovitým. Se musím podívat teda. Vyrobím to tady. Proti hmyzovitým. Záleží, jestli spíjeme do bestiáře, jestli hmyzovití, jestli jsou pavouci. Jo, měli by být pavoukovci. Axi art. Takže hmyzovití. Takže jdeme na tu alchymii. Natřeme si meč. Když si ho musíme teda vyrobit. Proti hmyzovitým. Relikti a zvířata. Tak. Tohle. Zlobrovití, hmyzovití. Tak tady meč tím mám potřít.
Pemba. Ráda. Tak, mám připraveno... Igny. A jdeme na to. Uložíme to ještě jednou. To nás nechce nestojí a jdeme na to. Natrháme bylinky. Vůbec nic nevidím, to tady mám zataží, no. A už je tady. 43. To není teda vůbec libový. Sem. Hej. Tak zdrhá. Stýď se. On zdrhá. On má zdrhnul. Víno. Vínočko pijeme. Kam to tady vede? Hezky. Už je tady. Je to pavoukovec, já jsem pravdu. Ještě tam byl jeden, že jo? Zdrhnul. Vůbec mi to tady prozkoumávat teda nechce, popravdě, ale... Kolik jich tam je? Tady jsou minimálně 4. Sakra! A vedle Geralta. A, zdrhej Geralta. Pojď na to světlo, oni na mě vždycky vylezou. Můžem lepší regeneraci vydrže. Vedle. Ty vos, to není dobrý. Jsem to jednoho dojebat. Ne! Ty vole! Ještě ty, to mě vždycky za to. Vůbec nic nevidím, ale... Pálí to, jo, pálí to! Možná bych mohl použít kočku, protože tady fakt vůbec nic nevidím. Co je tohle? Hlevíky. No jo no, hlevíky. Slabší zelený mutagen. To nepotřebuješ. Modrý mutageny, to nepotřebuješ. Kam teď? No co jsme přišli nebo... Jo, tady to dál nikam nevede. Nemůžeme to proseknout. Krvomech, pěstnice, fajn, moc to tady nevidím. Naž už byli všichni. A, ty vole! Pánové. Co to jde, tyhle ty z masa a kostí většinou nemají rádi oheň, což dává smysl. Učí mor. Tak, ještě to tady trošku prohlídáme, protože tady nic nechci nechat. Bylo takhle kolem dokola, že jo. Jo, když už jsme na mapě, jak si můžeme ukázat, kde je ten Tuzant. Tuzant je, vlastně vzhledem vůči ostatním zemím. A je to tady. Vazalské knížectví Nilfgaardu, obecně považováno za nádhernou až pohádkovou zemi, kde jsou všichni věčně přihopiví. Doporučená úroveň 35. Ano. Tak. Musíme vylíst z jeskyně. Tož teďka nevím kudy. Tam bylo nějaké světlo. Sakra, ona je noc. Přinosíte jakéž věšti?
Już po sprawie. Byłem tam w środku i zrobiłem porządek. Bogom niech będą dzięki! No i wam też oczywiście. Jenom 100 bodů. Powiedz, jak długo zajmujesz się winami? A niezbyt, szczerze mówiąc. Uczyłem się na alchemika, ale jakoś nie szło. To zostałem winiarzem. Poza tym to znacznie przyjemniejsze. Zawsze można się napić w pracy. Rzeczywiście, na trzeźwo ten świat bywa nie do zniesienia. Chciałbym coś kupić, a może też coś sprzedać. Tak, co máš? To jsou nějaký jedy. Jo, to jsou ty... Vrátí všechny dovednostní body. Proč má tady dva? Elixir obnovy a elixir očisty. Na vývoj mutací. Aha. Tak, co to máš nějaký recepty? Transformátory. Nové si můžete transformovat z jedné barvy na druhou. Roztok promíchání barvy. Což je taky zajímavý. To znamená, že můžete dělat z modrých červený a podobně. Což se hodí, protože opravdu některých je víc a některých je méně. Já mám problém sehnat, nebo teď už ani ne, ale de facto, když se podívám, tak co tady bude vidět? Ne, tady. Taky ne, tady taky ne, tady. Tak já mám většinou modrý, že jo, a zelený. Modrý jsou magie, zelený je život, červený jsou boj. Z nich mám docela dost, takže bych mohl nějaký prodat, jestli to má nějakou cenu. 6 orénů, no, to nemá žádnou cenu. Ani ty silnější nemají žádnou cenu větší. Bych chtěl možná jiný obchodníka. No, nic kupovat nebudem. Bohem. Pora vracet na šlak. Bývaj. Je tma a nevím kolik je hodin. 9 večer. Aha. Tak nevím, jestli to bude vadit. Pisař. V čemž pomoc? Jo. Klepna je tamhle. Na rany hleděte, musím jít do medika. A dáme si teda, vlastně my už máme označený ten úkol. A to je tady celkem kousek. Vydáme se tam. Ačkoliv mi nic moc asi neuvidíte, já taky nic skoro nevidím, tahle noc je docela temná. Ale to nevadí, zase je to trošku něco jiného. Teď vůbec nevidím, kam jedu. Bude tam ten tábor. Co se tady děje? Ne, tady jsme všichni rádi. Fajn, to je dobře. Dalej, dobře. Potka, dalej! Pojedeme sem se podívat. A tady už něco je. Archespory. Zkusíme je projet. Splašila se, splašila. Trigger, ale to mi nějak střílej ty hovadiny. Ty vole, tam je. Geralte, proč neházíš ty petardy? Ty vole. Můžeš mě říct, proč neházíš ty petardy? Tak do něj ale, kam to? Ty vole, ty
skoro mrtvej. Sakra. Fakt nepříjemný, a on když jich je víc, tak to ještě horší. Ještě jsem dají plot, aby člověk měl málo manévrovacího místa. Pojď to! Sakra s tebou už taky. Umřu. Jasně. Sakra. Tak. Musím se vysmrkat. Musím se napít. Ty archespory jsou fakt nebezpečný. Ale musím použít nějaký jiný ty petardy možná. Dám si tam. Ten severní vítr taky není špatný. Ale dám si tam tančící hvězda. Když z toho poškození ohněm. To je takový. Naprd, 600 fyzické poškození, stříbrem poškození. Prostě zkusíme a uvidíme. Asi rovnou se sednem. Ty vole, ty si děláš prdel, ne, ty vole. To 5000 bodů života pryč. To jako oni nedá drak nějaký. Co ty jej? Ty vole, on to ani prostě nestíhá hodit. To je prdeli. Sem. Ne. To začne bouchat. Ale Geralte, kam to sekáš? Máš gny. Ne, zkuskoč! Kurva. A mnoha spora už je skoro tuhá. Geralte, co děláš? Ty vole, se zas ovládáš, to je hrozný. Hoř a skoř, ještě jedna. Tak. Geralte, to je hrozný s tebou, ty vole. Zemřela? Hurá. Ty vole. Jsou fakt nervy, ty archespory, to je nejhorší, ty vole. Já tu pak mám nervy, protože nevím, co mám dělat dřív. No, aspoň je to trošku zajímavější boj, ale řekněme, že už je ráno, aspoň teda. Dobra, już dobra. Pomogłeś nam. Wielkie dzięki. Zadowolony? Jo, jsem vám pomohl, ale tady nic moc věcí nemá. To je nějaký víno. Sekery, nějaký hovadiny. Nějaký to barvivo, kdyby tady bylo. Ale ty se zdřemnou. Pánové. Provazový žebřík. Joj, co to je, ty vole. Zase nějaká honba za pokladem. Ktoś szuka ochroniarza. Zwykle nie zajmuje się takimi rzeczami, ale może warto to sprawdzić. Jo, nezbytný safe.
A... ještě máme tři vlaštovky, nějaký puštík, hrom, tančící hvězdy. Jsem ani snad neměl šanci použít. Každopádně potřebuji koně. Krepínko. A jedem... si o takovou dálku. Tak si dáme na most. A jedeme splnit další. Další pro tu vinařku. To je krásný, jak se v pozadí tyčí ten zámek. To je prostě nádhera. Jako prostě jako a prostě majestát. Co to tady je? O, srnko. Jdu dobře? Zřejmě. Zřejmě ano. Jsme tu. Zase horké spory. Ne. Já nechci. No, aspoň už trošku vím jak na ně. Jenom jedna. Kdyby. Ještě jedna tady je. Ne, už není žádná. To jsem se ani tu vlaštovku nemusel brát. Jsem rád, že byla jenom jedna. Tak, teď přijdou asi další osadníci. No, je tady co dělat, už jenom z hlediska hledání těch nákresů a těch zbrojí, to je možná na několik hodin, možná. Tak, tady bude další dopis milence. Píšu ti tento dopis, zatímco si užívám poslední paprsky slunce, které se nyní schovává za děsivým štítem hory Gorgony. Nebude to dlouhý dopis, a to ze dvou důvodů. Za prvé, brzy bude napsaní příliš málo světla. A za druhé, mám neodkladné povinnosti. Slečna Matilda mi nařídila postarat se o zabezpečení té nové zbudované vinice na paví stráni. A prý se o to mám postarat bedlivě, neboť poslední dobou se na našem Vermentínu dějí zlé věci. Když ne zbojníci, tak tihle obludní žlutí cizopasníci. Strávím tady nějaký čas, budu zmírat touhu po tobě, má lásko. Jako réva baží po doteku životodárného světla. Navždy tvůj, Laurent. Tak, jakoby si přečtem všechny. Jo. Tak, co teď? Přenechy Belgard Matilde tak, že nebudeš řešit potíže na korunátě, anebo pokračuj v pátrání a vyřeši je moji starosti. Fajn, takže jedeme na koronátu, teda jedeme doplnit. Roboty v brud, to se museli pochlat i pochorovat. Barvy tady nemáš, hrozný. Pomogłeś? Pomogłeś. Dziękujemy Wiedźminie. Ano. Rado se stalo. Spory. Vínem handlują, a prostych ludzi jakiś Wiedźmin. Víno je třeba. O tom žádná. Takže jedeme zpátky na... na Plagmundův most. A budeme muset dojet. Klepno. Tamhle. Co to viděl? Rycerze s vínem handlují. Už jdu, no, klid. Tempo! Snad dojedu, ne? Může být jak daleko. Žádný rozcestník stejně není. Ups. Co to bylo? Co zase... zasekává o ty kamínky? Co se stává? Ale nemělo by se to stávat.
Tak, výdrž koně na půlce, takže se to fakt vyplatí. Jedeme, jedeme, jedeme. Zatáčka. Musím trošku zkrátit. Sakra. Kůň už nemůže. Asi bych si to měl zřejmě uložit. Tak, uloží nám. Co děláš? Jo, došla, vydrž. Jsem počkal, až se trošku doplní. Vinice Vermentino, už jsme skoro tady. Už jsme tady, už jsme tady. Uważaj sobie. Do niczego nie dojdziemy. Mnie... Mistrz Wiedźmin, masz jakieś nowe wieści? Vermentino znowu może działać normalnie. Naprawdę? To wspaniale. Jestem tylko o krok od przejęcia Belgardu. Nie wiem. Nie wiem, jak mam ci dziękować, Wiedźminie. Zaraz, ja bym a co wiedział. Ze mną? Co z koronatą? Pozwolę się wtrącić. W zaistniałej sytuacji winnica Belgard zostanie przekazana w ręce pani Matyldy. Oczywiście, jeśli pani Matylda się zdecyduje. Oczywiście, że tak. Czemu miałabym się nie zdecydować? Zaraz wszystko wyjaśnię. Proszę za mną. Czas odwiedzić Belgard. Chodź z nami, Wiedźminie. Nie podoba mi się ton tego urzędnika. Może się jeszcze okazać, że dalej będę potrzebować twojej pomocy. Zaczekaj. Jeśli mi nie pomożesz, wypadnę z interesu na zawsze. Proszę, zajrzyj do koronaty. Zobaczę, co da się zrobić. Wiedźminie! Idziesz? Zobaczmy, co słychać w Belgardzie i jeśli wszystko będzie jak trzeba, to tam ci zapłacę. Do Belgardu. No dobra, chodźmy. To je právě na další úkol, já myslím, že už to je splněný, ale... Třeba... Nie bez kozery chciałem oddać Belgard v ręce osoby zaradnej. Tak się składa, že od śmierci poprzednich właścicieli winnica mocno podupadła. Doniesiono mi o przypadkach śmierci wśród robotników, jak również o potworach grasujących w okolice. Zanim ktokolwiek się tu zadomowi, będzie musiał uporać się z tymi nieprzychylnościami. Takie jest życzenie ministra. Zdaje się, że znowu będę miał co robić. Jeśli tylko się zgodzisz, chętnie przyjmę twoją pomoc. W zasadzie już się zgodziłem. Wspaniale. Jesteś nieoceniony. Proszę pozwolić za mną. Zajmiemy się formalnościami. Oczywiście. Hlavně, aby ses uměla pořádně odděčit, holka. Nový bod, takže si doděláme. Hezky. Nezbytný save. To je taky hezky. Člověk by se tady mohl jenom kochat. Získáváš zkušenostní body. 525 korun, což je dobrý. Ježíš, vyřeš všechny potíže na Belgardu. Co se tady děje? Ježkovi oči. Jedna hnedka tady. Si tam musím dát značku. Tak. Takže ještě 5. No, to nám dá do konce celého tohle dílu. O, ty vole, jsi zlomil nohu, ne? Jsem myslel, že to bude nižší. Bažant. Nebo žabant. Žabanté! Tak, jdem to vyřešit.
Archespory. Nesnáším. Fuj. Co to je? Trbec. Co ty? On tak. On tak. Lepší asi prostě zapálit. Jo. Ups. Hoříš, jo, to je dobře. Menší exploze. Konec. Jo, mi tady mají hnízdo, ty kurvy. Jestli chce se pozbyt Endriak, muszę to vysadit v povětří. Nazdar. Drej, Geralte. Boom. Tak, si bereme nějaký věci. Tady to je fakt hnusný. Kolik lidí tady ale umřelo? Ale tady krásně, ty. Jsem bych jenom na dovolenou. Tak, se sbíráme ty věci. A jestli to byl mutageny, no. Teda nic moc. Tak, vyřešíno. Třebu koně. Klepno, kam zas běžíš, pojď ke mně. Kam běžíš? Děnký. Fajn. No, bych se měl... To je až tady. Tam to asi nebude žádná prdel. Možná bych se měl trošku vyléčit. Vymeditovat, sakra, tady to je nějaká... Vlk, úroveň jedna. Nezastavujeme, jedem. Sakra, co je tady zas? Vlci, nachte koníka. Možná, že ta meditace by nebyla od věci, přeci jen. Možná, že by bylo fajn se vymeditovat. Aspoň tu hodinku. Nechci zemřít potupnou smrtí. Jak ještě daleko, kousek. A pak ještě dvě distanc. Dvě zastávky. Zase je. Ježiš, to jsou nějaký hmyzovití zase. Ano, Geralte, dobře si vytáhnul meč, ale... Ty vole, nezdá. Ty vole. Ty vole, co to je za útok? Jo! Potvory! Ja! Mizel? No to ani nestačí hodit. Bum. Kam jsi to hodil, Geralte? Se jiný petardy, s někde nemůžem. No, to bylo vedle. Petardy. Dám si nějaký, co hezky vybuchu. Se ukáž. Ježiš, to je kuše.
Kuši, ne? Tohle potřebuji. Pojď. Zrovna tam stát není dobrý nápad, jako. Možná mohla trošku použít. Jau. Pozdě Geralte. Mistrovský úl došel. Já si s nima tak trošku hraju, zkouším ty petardy samozřejmě, že už by bylo dávno po boji. Slepé protivníky. A ještě tady mám jedovatý mrak. To je vypadá zajímavě. Dračí sen. Ale ne, Geralt, ty to házíš úplně vedle. Co to za zkouzlíš? Teď to potřebujeme zapálit. Potřebujeme to zapálit. Už zas nemáme. Nemáme petardy. Máme severní vítr. Vytvoří oblak plynu, který pak třeba zapálíte pomocí igny. Tady pak se... Jau. Ale no tak už pojď. Jau. Yeah. To byl talent smrti. Hnusný příšery, když se na to podívám, to je fakt hnus. Zapalíme kotlík. Probereme. Takovou tu klasiku, co se tady dá najít. Tak, trošku se vyhýlujem. Potřebuji jídlo. Teďka nevím, kde je. Tady. Potřebuji tohle. Trošku dáme healing. To bude stačit. Jo, oni tam mají hnízdo? Ne, tam je truhlice nějaká. To jsem vůbec neviděl. Jo, tohle potřebuji. Dopis Řehoři Pixidovi. Vážený pane, doufám, že tě toto psaní zastihne při dobrém zdraví. Z návaznosti na vaše předchozí dopisování bych si u tebe rád objednal půdozbytný průzkum za účelem učení, na kterém místě se nachází nejvhodnější půda pro rozšíření výměry naší vinice. Předpokládám, že ti můj posel již předal zálohu. Nakonec bych tě rád varoval, abych příliš nedbal drbů, které v posledním týdnu různí žebráci a pobudové šíří naším společenstvím. V této oblasti žádné potíže s obřími stonožkami ani jinými příšerami nemáme, takže svou práci budeš moct zahájit okamžitě a bez obav. No. Jú, další barviva. Mazec. Počkej, tady se bude dolovat. Tady se bude dolovat štola. Bylinky. Píchavka. To mají rádi holky, píchavky. Tak. Opět nezbytný pohled do dálky. Musím říct, že za ty prachy
člověk dostane opravdu kvalitní zábavu, a pak když jste, že jo, ty ještě tady, co to je? Ještě se musíme jet, a pak když jste opravdu... Tempo, tempo! I maniaci do zaklínače, tak není co řešit, že jo. No, tak hodnotím, že za 500 Kč opravdu dostanete zábavu, co jinde jsou třiáčkový tituly za 10 hodin dohrátí. Ale Glencerův statek, tyjo. Děje se tady něco na statku? Tohle video bude delší, to už mě je úplně jasný, a když koukám, jak dlouho natáčím. A se to snažím, budu snažit nějak... Na ten vedlejšák s tím rytířem už prostě nedojde, to je jasný. Ježiš, co se tady... Je to prudký. A to nevadí, to si dáme prostě někdy jindy. Já nevěděl, že tady to bude mít ještě část číslo 2. Vlci? Proč vlci útočí na zaklínače, co je ze školy vlka? A sakra, nějaký brutál. Se nepůjdu. Se nepůjdu. Slyšíš? Klepnou, měla si jet. Respektive zdrhat. Ježíš, co tady? A zbojník už na mě útočí. Potvora. Sakra, nemůžu to uložit. Já zkusím utíct a... bych to mohl uložit, protože... Sakra, oni po mě střílej. Tak, běž někam. Se schovávám. By to mohlo jít. F5. Byli tam lidi, takže si dám olej proti lidem. To znamená... tento. Jo. A co se týká... petard... nasadím... oslepé protivníky, to bude super. Tak, jdeme na to. Uložíme. Napijeme se a jdeme na to. Já jsem mohl zaútočit i s koněm. Ale no tak. Co děláš, Geralte? Ježíš, on zase natahuje tu kuši. Tohle chci. Nevidíš? Skra. To jsem to dobře rozehrál, opravdu. Ale tak nech mě taky seknou do prdele práce už. Vážně mě serete, vole. Jasně. Taky nic nevidím. Ale ne. Už mě taky sereš, vole. Ale nejseš lepší, šermíř. Žádná sranda, hoši, co? Teď už to není taková prdel. Ale tam je ta kunda. Já ti taky ukážu. Mám kočičí kuši. A dáme si nějaký šipky. Máme tady... výbušný. Tohle, kámo. Co je, to není taková prdel, co? Geralte, přeby to dělej. Dobře, Geralte, chtělo by to teďka trošku... dát jiný šipky. Ono se to dá dělat v tom tabulátoru teďka momentálně. Nevím jak. Vstupující. Ono většina z nich je... má poškození stříbrem, což znamená, že proti potvorám, ale... máme ty lepší. Bolí to? Já to vydržím, a co ty?
panie rabo! Tady vidět, jak je ta kuše marná. Zkusím headshot. Ani prd, prostě jakýkoliv hit. Jakýkoliv hit do... Jakýkoliv části je prostě za 94 bodů. Ty smrač, jeden zasranej, jo. Jo. Abys věděl, že jsem hodnej. Tak tě hezky zabiju ze zadu. To se kurva povedlo, to bylo hodně dobrý. Z toho má prostě člověk radost. Fakt, tenhle díl si vážně užívám. Dzięki ti, panie, kdyby nie ty. Wiecie, z tymi grasantami to nie ma żartów. Mogę wykuć dla ciebie nowe żelastwo. No co tylko chcesz, ale najpierw musimy wrócić do mojego warsztatu w Belgardzie. Wpadnę, gdy będę w pobliżu. Jo, stawiam se, protože mám tady ještě nějakou práci. Potřebujem všechno. Levitující šíp, to jen potřebuješ. Tenhle díl si vážně užívám, ona ta hra je opravdu dobrá. Co je tohle, nějaká krev? Červená. Potřebuji nějaký čokolé. Potřebuji nějaký barvy, a to bylo fajn najít. Musím to tady prohledat. Meteorický rudy. Tak, tohle ten díl bude fakt na díl, ale mě to jen tak nějak jedno. Takhle to se to prostě hraje, to je zaklínač. Kdybychom tenhle díl vážně nic neudělali, když si to tak člověk vezme. Ještě tady je. Cibule. Cibule je dobrá, zdravá. Fajn, paráda. Tak, potřebuji se trošku doléčit. Jsem nějaký marnej. Tak už to skáče nahoru, potřebuji klepnu. Klepno. No vidíš, že umíš poslouchat jak pes. Potřebuji se ještě trošku doléčit. A jedeme ještě dvě distanc, to je docela hrozný. Jedeme sem. Ještě máme docela dost vlaštovek a všeho. Ještě se potřebuji trošku doléčit. Nemám kam dát ten skill na léčení, to je prostě problém. Všecko sežeru. Ono se to tam projeví do tom zdraví. Je to lepší než plácat tu vlaštovku, tu si použiju radši v boji. Jo, nezbytný uložení. Kurva, to jaka nemůžu uložit. Co to tady je? Nějaká party? Hlídaný poklad? Co ty vole? Tak to radši je dobrý. Klepnou, ty nechceš běžet? Vážně? Hlídaný poklad, nevadí, ale teď prostě nebudu řešit. Tu by se pak ještě další boj, to je 5 až 10 minut. Prohledání, jo, co to tady zbylo. A tak dál, tyjo, potřebuji pak se třeba vymeditovat. Prostě teď jedeme tam a nazdar. Ale ono bude pršet. Tady i prší, jo. To je zajímavý. Sakra, to je dálka. Už nahrávám hodinu. Já na vás kašlu, hlídaný poklad další. To tady už nebude pršet. Co jste vy zač? Když si tady jen tak chodíte. Jú, to je nádhera. Bude tam ten hrad. Že to je nádhera z každýho, z každý strany, ty. Nevím, jak to dělají, ty. Někde študovali nějakou estetiku.
A jsme tady, co je tady? Jo, zas brouci, kurva. Fajn, na brouky máme medicínu. Já mám pocit, že jestli to mají hnízdo, jakože mají. Tak já se pak klepnu. Narážej do tebe jedový sliny. Já se pak nedokážu. Zalez. Ty vole. Jau! Pojďte, pojďte, pojďte. Ty vole, já nemám šanci prostě ani zaútočit. Ani prd, ty vole, no to není zase taková prdel. A, bude se točit. Ty vole, on dělá, že vyleze. Ty vole. Konec randy, kámo, konec randy. Ale ne, Geralte kuši, ne. Zkusíme ho oslepit. Nevylez. Nevylez. Co je, ty nemáš ty? Máš ještě jednu. Jo, nula. A. Jau. Co pak? Je ti zima? Nic? Tak to bylo dobrý. Sakra vylez. To je potvor. Jo, zezadu, on má zezadu ten krunýř. To proto to nešlo. Vylez, pojď, pojď. Ale sakra vedle. A zepředu to půjde. Jo. Končíš, kámo. Ty, on ještě žije, to je neskutečný. Umřel. Siedlisko skolopendromorfów. Powinienem je zniszczyć. Sakra, nemám to. No tak to je v prdeli, oni si to zase respawnou. Dám meditaci. Počkat, uložíme. F5. Dáme meditaci. To znamená hodinku. Už bude 5 hodin, ale to nevadí. No jasně. No jasně, že se to respawnovali, kurva. Tak to jsem vážně potřeboval. Oh, prdele. Asi na ten severní vítr. Ano, tak Geralte. A on vždycky zaleze. Ne, tenhle má fakt smůlu. Je to hezký efekt toho zmražení. Pojď, já tě mám taky. Mražení. Maso mražený. Ne, Gra, teď nic nehází. Tak už nic nemáš. No, to je krátký dolet. Dáme nějaký jiný petardy. Jsou ty na oslepování. Dáme ty, co... Měsíční práh, dračí sen, petarda, jedovatý mrak. Už nevím, jestli by na ně jed působil.
Mám ty lety. Jde na to, počkej. To je Geralt, to hoří. Fok na sere, ale teď to není hodný. Ty sviňák. Ty vole. Dobrý. A já ho prostě nedám. Zales. Ty vole, to jsou fakt tak nebezpeční nepřátelé. Tak už chcípni. Ty vole, jako přepůlil. Hustý. Hezký konec. Zničíme to hnízdo. Čau. Bye. Prohledáme to. Všecko se sbíráme. Tady nějaký mrtvý. Nějaký dopis zase, tu už teďka číst nebudu. Na to už trošku není čas, když tady nahrávám 300 hodin. Fajn, klepna táme čeká, jako poslušná holka. Poslední. Možná ten úkol i dodělám. Safe. Dalej. Ještě srovnám ty petardy. Mám tady severní vítr, že jo? Ne, to je samum. Oslepuje protivníky a tohle to je tančící hvězda. Měsíční prach, dračí sen. Máme dračí sen. Hru si prostě člověk musí užívat. To je krásný ten západ, to je nádhera. Jak to úplně všecko se změní, ta krajina, všecko. Ten zlatavý nádech a já nevím, já jsem z toho úplně na měko, tyjo. Most. Hold, je vidět, že ta hra má duši, no. Má to duši. Tak, zkusím se napít za jízdy. To je hodně dlouhý díl, ale what the f... Takže olej na drakovitý. Jasně, to máme. Kde to je? Tady, tady, jo. Proti drakovitým. Už to mám tolik bonusů, že... Hra byla uložená, ještě on nás neví. Já se na něj zkusím zautočit z koně, když on se pak rozletí. Bych chtěl teda kuši. Myslím, že najdu na tu kuši a budu rolovat. Fajn. Ale první útok chci na koni. Ty vole, borky. Umřeš? Hotovo. Ty krásu, dobrý souboj. Hlavně rychle, já tady jsem prostě do toho dal hodně síly. Ale mála jsem taky umřel. Byl epický. To je hezky, že tady udělá takový ty předěly, když člověk medituje nebo to.
člověk uvědomuje to místo a čas, že to je prostě takový spontánní. Fajn. Zajdi za Matildou, konečně jsme skoro u konce. Také recept. Zase byl taky nějaký dopis. Vážně tak já nestihám všechno číst. Jo, nějaký barviva, super, super job. Musím se vždycky podívat, kde je co. Hezky to tady, kluci. Jo, tady zemřel. Musíme sebrat ingredience. To tady ta réva poroste. Opět ze všech směrů je vidět ten hrad. To je prostě tak epický. A jak oni říkali, že to je prostě pohádkový místo, tak jim to prostě jakoby i potvrzujou, jakoby potvrzují to tím. Potka, ne tak rychle. Takhle, jdeme zpátky. Držíme. Kvůli nechce reagovat. Trošku je to zabugovaný občas, ale ne. To jsou takový malý bugy, to je to... Nikomu se nasere. Sakra, strom. Další strom. Co je tady? Nějaký příšerky. Co pak v džungli, jakože? To tady někdo dupe. Co je tady? Je vysko na brouk. Já na vás kašlu. Já na vás kašlu, já jdu splnit úkol. Že fuck you. Zase hrad a za ním je vidět hrad. Hra, to je tak krásný. Tak, dojedeme se zpátky. Vnice Belgard. Už jsme tu. Tak, uložíme, snad už to bude konec definitivního úkolu. Jo, co je takový. To je snad nejlepší výhled ve hře. Vy vidíte úplně do všech směrů, do všech zákoutí. Je fakt nádhera. Wiedźmin! Dobře, že jesteś. Máš možná jakieś věsti? Mluvíš mi něco o sobě? Dzielnie sobie tu radzisz. Jak na dziewczynę? Nie, nie jak na dziewczynę, w ogóle. Dawno przestałem dzielić świat na męski i żeński. Miło to słyszeć. Widzisz, ja od dziecka marzyłam, że kiedyś będę prowadzić te winnice. Urodziłam się jako córka praczki. Przychodziłam tu razem z matką. Ona prała bieliznę, a ja bawiłam się z kotami na podwórku. Dobrze to pamiętam. Pani Vermentino zawsze dawała mi słodkie winogrona, a ja wyobrażałam sobie, jakby to było, gdyby to właśnie ona była moją matką. Kiedy moja prawdziwa mama umarła, Państwo Vermentino mnie przygarnęli, bo nie mieli własnych dzieci. I w taki właśnie sposób stałam się więc Matyldą de Vermentino. Można powiedzieć, że moje dziecięce marzenie się spełniło, ale tak naprawdę od tamtej pory ciągle dręczą mnie wyrzuty sumienia, że te moje głupie myśli sprowadziły śmierć na moją prawdziwą matkę. Że to wszystko moja wina. Nie powinnaś mieć już więcej problemów z winnicą. Możesz wznowić produkcję. Doskonale. A zatem, tym razem już oficjalnie, na mocy danego mi urzędu, przekazuję pani prawa do winnicy Belgard. Ufam, że przywróci jej pani dawny blask. Zrobię, co w mojej mocy. Dziękuję ci, Wiedźminie. Jesteś nieoceniony. Ach, gdyby moja mama mogła to zobaczyć. Wiesz... Ona zawsze chciała dla mnie lepszej przyszłości, a teraz, dzięki tobie, to wreszcie może się udać. Proszę. Tyle, na ile się umawialiśmy. Dzięki. Powodzenia. No. Mamy sobie, że się spolu wyspimy, ja idiot. Ale z
150 zkušeností, to je fakt na hovno, ale... To je fakt úplně na hovno. Já musím ty úkoly plnit podle té zkušenosti, já už jsem level 41, takže... Jinak dostanu úplný hovno. Miło cię widzieć, Wiedźminie. Ty vole, takže nic nebude, jo. Ach bože, jsem zklamán. Takový snahy všeho a tak dál. A nakonec mám tady jen takový krásný výhled na celý tu sound. Jo no, takový je život. Loučím se s váma z této dlouhé epizody a děkuji za přízeň a v příštím díle. Čus, nazdára.